Ahoj, já jsem Honza Hirt a chtěl bych vám ukázat můj tréninkový den, jak probíhá. Takže ráno vstanu, potom si trochu zacvičím, nějaké protahování a jakoby stabilizační cvičení a potom se jdu nasnídat a následuje trénink na kole. Takže jdeme na cvičení. Tady ty stabilizační cvičení jsou důležitý kvůli vlastně prevenci proti nějakému zranění. Jsou kolena nebo jiné části těla a plus se ji cítím pak líp na tom při té jízdě na kole, při tréninku, při závodě. Měl by být vždycky rovný záda, což s tím máme docela problém. Já samozřejmě vždycky jedna noha, pak druhá. Takže teďka probíhá trénink, že už se může ven, protože jsem venku na tréninku a mám dneska, jedu vlastně jako základní vytrvalost, protože závody jsou zatím nedohledu. Takže nějaký intervaly zatím asi nepotřebuji. Nevím, kdy se bude závodit, takže jestli tak vezu 6 hodin. Ale stala se taková věc, že jsem potkal dva elitní špičkový bývalý vrchaře český, jedni z nejlepších, a to Pepu Maňouška a Josefa Hoška. Jiří v pirenejský blechy. Tak je pozdravíme a oni vám chtou taky něco říct. Zdravíme, udržujte se fit a sportujte. Tak dnešní den na kole zakončíme výškou na trenažeru, protože díky dnešním moderním technologiím, jako je chytré trenažery, tak máme vlastně možnosti i v době teďka toho koronaviru, kdy se prostě nemůžeme sejít s týmovými jezdcama, tak s mýma spolicama například v CCC máme dneska společnou výšku na Zwiftu, takže takhle elektronicky aspoň se můžeme spolu projet, poměřit síly za závodici, takže dnešní vlastně tréninkový den z pohledu cyklistiky zakončím 45 minutama na trenažeru a potom už mě bude čekat jenom nějaké protažení a den víceméně skončí.